Pepo, poprosím tě o hodnocení zápasu, který jsme tady dneska odehráli s Vyškovem. Tak zápas, začali jsme dobře, dali jsme hnedka gól po tyči, což nám pomohlo. A pak jsme hráli zezadu, chtěli jsme hrát na breaky, měli jsme tam ještě druhou šanci, kterou jsme měli dát. Už je to škoda, bylo by to 2-0 polčas. Myslím si, že oni byli víc na míči, ale neměli nějakou extra šanci, my jsme hráli poctivě. A druhou půli už jsme si to spíš chtěli jakoby pohlídat a ještě přidat třeba nějaký gól a ten se nám povedlo a pak už jsme si to spíš jenom hlídali. No ale samozřejmě klíčový je rezultát té sezony, který končí blbě pro nás. Jak tohle vnímáš? Tak zklamání, určitě obrovský zklamání, hlavně po podzimu, kde jsme byli vlastně na špici tabulky a přemýšleli jsme, že bychom mohli hrát i o tu baráž nebo spíš takový ten pátý, šestý místo. Ale bohužel jsme nechytli jaro, nechytli jsme domácí zápasy, kde si myslím, že jsme byli i lepším týmem doma, ale největší problém byly góly, které jsme nedávali. Dostali jsme laciný góly, ať to je Lišeň, ať to Blašim, tak ty góly byly opravdu laciný a kdyby jsme chytli začátek nějaký další zápasy, tak věřím, že neříkám, že bychom hráli obaráž, ale určitě bychom hráli nějaký ten klidný střel. Byla na tom týmu nějaká deka, když byste takhle jako se na to jaro zpětně podíval, že ten tým nezbíral ty body? Jo, tak určitě to nebylo ideální. My jsme vlastně na podzim sbírali body hodně ke konci zápasu, což se nám pomohlo hodně psychicky. Ale prostě, jak jsem to říkal už v tom rozhovoru, nám chyběl útočník. Nám chyběly góly a útočník a ten prostě nebyl, zranil se Vagi dlouhodobě. Novotňák taky se vlastně udělal koleno a pak jsme to lepili a prostě jsme tam neměli takovou kvalitu, která je potřeba a když se hraje prostě, dá se říct, potom ten spodek hraje se o ten sesu, tak prostě potřebujete nějaký útočníka, který udrží balon na goly. Neříkám, že to byla jediná chyba, ale myslím si, že vždycky ten fotbal hraje na goly a ty jsou důležitý. A my jsme ty šance měli, dostávali jsme se do nich, ale bohužel ty goly jsme nedali. S tou sezónou se provázely i věci jako třeba trenérský rotace. Bylo to ku prospěchu nebo nebylo? Jak se na tohle díváš? No tak, jelikož jsme spadli, tak asi to moc ku prospěchu nebylo, ale takový fotbal vždycky, když se nedaří, tak šáhne vedení po nějaký změně. Změna nějaká přišla vlastně, hnedka jsme vlastně porazili Duklu, ale potom vlastně jsme prostě, jak bych se opakoval, prostě byly nám ty góly. Atmosféra v kabině, jaká byla teď? No, tak už jsme to cítili v tom zápase ke konci, po té nějaké 70. minuty jsme věděli, že prostě ho vede jenom a že ten průběh jsme i věděli, jak to asi tak vypadá, že Žižkov asi moc se mu nechce, takže jsme věděli, že to asi nedopadne, takže proto už ani ke konci to bylo takový hodně smutný, ta atmosféra celkově na tom stadionu nebyla úplně ideální. To je jasný. Jak vidíš budoucnost, jestli nějakou vidíš? Buď tady s klubem, nebo bez klubu a podobně. Myslíš moji osobní? No. Na klub se zeptám asi z majitelů. To je super lepší asi. Osobní asi mi končí smlouva, asi každý ví, že tady asi nezůstanu. Nemám to v plánu, chtěl jsem tomu týmu tady pomoct, určitě hrát vejš. Bohužel se mi to nepovedlo, beru to hodně na sebe, ten sestup určitě, že jsem tomu týmu nepomohl, že jsem byl ten zkušený. Byl jsem kapitán týmu a bohužel bylo vidět, že ten tým je mladý, že potřebovali občas, abych nějak pomohl, ale bohužel vždycky to na někoho se to musí svíst, takže já to beru na sebe, protože si myslím, že ten tým není špatný a určitě to nebyl tým, který by měl spadnout. Ondro, chceš to zrovna? Já tam teda naznačím, že tady nebudete působit, tak už víte, kam povedou na vaše kroky, ať už tady nebo do zahraničí. No hodně procent, nebudu říkat procenta, 80-90%, to vypadá, že se vrátím zpátky na Kypr asi. Že vlastně jsem si tady vlastně potřeboval na roky nějak odskočit tady a něco vyřídit a budoucnost je teď spíš v zahraničí. Pepo, tak děkuju za rozhovor a budeme ti přát štěstí kdekoliv jinde a díky za odpovědi momentálně. Za sestup. To asi ne, bohužel, to je tím směrem. Tak jo, děkuju vám, shledanou. Jasně, díky.